vidíte sami, autorské čtení je rozeběhnuto. Ta performance, kdy máte tak nějak suchou hrdle a nemůžete se zavlažit a následně můžete vytesat cokoliv. Nicméně hraje se o odbytek mýho nosu. Nepřítomný. Ještě teplý, před chvilkou oblejvaný. To jsi měl bych říct, ale za začátku, že se o něco hraje. Jako vždycky. V historii to byla stříbrná kravata. Nicméně pak mě napadlo něco vtipnějšího, odbytek nosu. V podstatě na kravatu věšák, a vlastně je to tak nějak, má na to nos, má na to frňák. Takže hraje se o toto. Takže následně bych přivítal zde tady Hany, která nás obohatí hudebně. Ani přivítal, prosím, jde. Krásný večer, něco málo o mě, jmenuji se Hanka Řánková, jsem z Děčína, je mi 21 let, je mi velkou ctí, že tady s váma dneska můžu bejt. Zaspívám vám něco z vlastní tvorby a potom nějaký cover. Doufám, že se vám budou líbit. Darling,
jsme to byl, to byl set. Jako musím říct, že po nový době asi tak po měsíci jsem se pak jako pořádně zasmála. Jo. A to knížko tady máš, tak pro mě, že? To je za stovku. Mám tady ještě dvě. Jo? Jako ještě do neděle, po zítří akci, jo. To potřebuji. Jo, tak máš dát kytku, nebo ona to by dá stovku za knížku, tak to spadlo na stůl, no. Ne, tak jako ten set by, teď to by byla panáka, jo. Všechny tady máme, no nic, volně. Tak, chyba ovocná, no. Kdyby třešně zrály a my se smály, běží dámská ozdoba. Kdyby borůčí modrý bylo, a my v ústech jejich polouchů cítili. Trpké to modré korálky. Kdyby jahody v šampaňském hradě levitovaly a my věděli, že je to ta příroda. Ostudná spražená hrouda. Kdyby hrozen sladce chutnal a my věděli tu pravdu chemie neznámého původu. Kdyby melon pecky dával ke hře a my opatlaní plnou jeho svěžistí se bavili melon melanomem, co straší. Kdyby všechna železná jablka ve tvaru koule a křížem na horní straně nás vítala, symbolem univerzální vlády by byl každý z nás. Teď dám takovou moudrou, že jak vidíte tu náplas tady, nemám jen tak jako ozdobu, trošku potrápil moudráček. Jsem ráda, že jsou jenom čtyři a že už jako jsem se jich zbavila. Když jste všichni přišli, tak jsme tady lehce prohodili pár slov. Od listopadu asi půl roku jsem se potáhla s nějakým problémem potrhání osmičky. Jedna osmička se mi zařezla do tváře, mám takové jako centiáček jízvičky, tak byste mě příště viděli, tak si řeknete, že už jako moudrost u mě asi hledat nebudete a tam jste poznatek, že tam něco bylo, tak mám tady. Moudře, levý hád, smýšlení, veslo rybou, kaj se, bez potravy trp bráně, trp mě sama, pravý hád, moudře, dře ve mně. Komentář. Tři slova Boha je křičet slovem chce, zápal adrenalinu a tuže. Do deky zabalen, se počine lacině rozehrává, bez myšlenky, jako včera na bowlingu. Můj komentář k němu, že se nestrefil. A teď jednu dietní takovou proradku od Adama, od bráchy, od jeho přítelkyni, která tady není. Skoro okolností teď neřeší dietu, teď tady není, protože je v nemocnici na poliklinice, proto nepřijela, že si jako vyvrkla koleno nebo něco s kolenem. Asi proto, aby to neslyšela. Takže dieta pro Radku. Vědět proč to tak máme. Vědět jak, na to a čím. S ostychem přijmout pohledy znalců. S pomínkami proletět se zpět do školních let. Naklonění plus mínus ve stejné rovině s modrými kaťaty a stejnými triky dílky. Jak nám to šlo kdysi? Vítej ve panklubu zoufalců. Opakovat svou light abecedu, manuály procházet a probdít se do živosti své. Vítej v klubu zoufalců. Vyzrát na techniku své scipy hybnosti, v marketu s kalkulačkou v kapse paní ekonomkou stát se. Vítej, jsem zoufala. Negace výroků chlebem se mi stala. Když na váze ručička doprava, z prutka se otočí. Příkladem je výrok. Jarmila je pustá. Negace výroku. Není pravda, že Jarmila je pustá. Jarmila není pustá. Jarmila je pustá. Když Jarmila je pustá, já taky. Vysvětlovat sobě a někomu, proč ke stejnému se dostanu, když kvítka ze sedmi krásky trhám. Jsem pustá, nejsem pustá, jsem pustá, nejsem pustá. Pomeneme, takže jenom základní tři věci.
Rabatování 2014. Jakub Chadima. A tady mám díl. Já myslím, že níž. Dobře. Trošku básniček. Proslov Dozák. Opravil jsem tuškou, co se mi nelíbilo. Do hitparády to prej není a do sběru se jim to nehodilo. Škoda, že mě nenapadlo už nic víc. Možná, ale asi ne. Až budu velký, chtěl bych letět na měsíc. Žel bohu, nemám ani na kolo papíry. Nevadí, budu mlít, pak tma a prdíme do hlíry. Něco trošku jakoby, tak jako, mohlo taky, já nevím. Počtat Kurtovi. Kamaríde, ten je tuhej, ten už se sotva něco dozví. I přes tu mrtvolnost mám pocit, že nás něco bojí. Si to tak chodí, nic neříká, a pak si to hodí. Není to skvělý, tyhle životní mely. Uznej, kdyby nebyly, bychom se jako truc na furt dobře měli, stejně jak akcie, bez ceny. Asi není správný, že life je samej knife, v břiše. Můžeš s tím tak akorát vyrůstat, bojovat, akceptovat, tiše nebo přehlížet. Protože u lidí, který krzevá cosi, umí do ostatních nahlížet. Jak v leporelu jejich duší nerušeně listovat, obrázky prohlížet. V 12 letech jsem měl pocit, že mi nikdo nerozumí. Ano, jako každý správný občan nebyl jsem toho ušetřen. A všichni si tady odkejváme, že pro nás, pro ty mladí, to bylo asi dobře. Mít pocit odcizení, nejistoty, tuhle špínu, tuhle děravý boty, ale pořád ti půj prostor stačil. Autoritu potkal se, hned si zamračil, niž bys poznat její ňat, nitro stačil. Více či méně se mrzačil a o to víc o pítí se naučil. A s bytomení rýmy přestal si v momentě, kdy kočičky voněly jak stydnoucí koláč nedělný. Stálo se to nekonečné blaho, trvající mnoho smutků. Tak říkám si, jak nikdo nic neví, svírek se mi všechny srali na prdeli, bálí se křečit, jediná muzika mě trochu léčí, je mi, nemůžu nic, bych se aspoň opil. A možná přijde, ne, o ten, ta, no ty, jak bydlej tam za domem, já mám tu kytaru. Po pár dnech autorita odnesla jí do bazaru, vyměnila za škváru. Vyměla do té káry dost naturálu. Takhle to odchodí. Samo, říkám si, co se mi hodí. A ty seď a drž hubu, nebo ti domů. Období vzdoru. Když si člověk musí ujasnit hodnoty sám, a snad i díky němu, dobře znám. Nic z toho v podstatě nemám a hodně zapomínám. Při každé poslední myšlence, když usínám, myslím na ně. Něj, mě, všechny, bohy, mě. Mocné myšlenky, řeky, ale lidovi ta muzika zní spíš jak zprávec z křeky. Já jsem týba na tom čtení, kde on Zaposloucháš se však blíže, zjistíš, že feťák nebejval furt ve stavu bez tíže. Vypatlaný netáhl nemůže zkrátka dělat psí kusy a tada, někdo mu za to koupí žrádlo. Pro psa život naprd, autogramy potravujou samej mamret. I tak to mám velkou zálibu, hledat kde, kdo, proč, já, co, udělal jsem tu chybu. Velký člověk, malé hračky, malý svět, velké sračky. Můžeme a musíme si tady za tu pravdu rozbít popelníky, bulitry, hlavy, bradu, no, bože. Nikdo mi nerozumí, ani teď. Bám se, není mi co závidět. Možná přijde konec všeho. Co nevidět? Na to se nedá spoléhat. Měl jsem ho rád, ale nemusel to uspěchat. Pustím s klidem v duši jeho řvaní, když mám svíčkovou noc a lezu na svou paní. Připraní, nebo jen tak v ruce, cítím si jeho huby sladkýho hocha, něžní emoce. A žádný pozdější heroin, fety, nemoce. Nic takovýho. Vidím ho Arice, krásnýho chlapečka blondětýho. Chudinka, myslel, že je gay? Hrál si, o, jen se nestyděj. Tak mě napadá, už jsem si vůbec prvně pích, než on chcí? Teď ti nevím. A je to jedno, stejně smaženice nežerí. Řekněme si, člověk musí mít trochu z kabátu ostudu, aby lid spadl z něj na hubu. Být
blázen a moc je skvělé. Být blázen bez moci je nuda. Nikdo vás neposlouchá. Ho, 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 ho. Jen se tak koukám a občas něco napíšu. Tak čalky mělky zdrám, tak nedostanu přes píču.